První miminko roku 2019 s trvalým bydlištěm v Hradci Králové se narodilo na Nový rok v Hradecké fakultní nemocnici přesně v 5 hodin a 14 minut. Marek Zlesák vážil 3730 gramů a měřil 51 cm. Maminka i Marek jsou v pořádku a v porodnici je již dnes navštívil také primátor města Hradec Králové Alexandr Hrabálek, který mamince předal květinu a finanční dar od města ve výši 5000 korun. Zlatou pamětní medaili v hodnotě téměř 10 000 korun Marek dostane slavnostně během vítání občánků na jaře v divadle Drak. My jsme přijeli už 31. kdy jsme byli ještě poslední domů, že to nebylo tak akutní. A takže jsme oslavili Silvestra, připili si a za 2 hodiny jsme jeli zpátky. A co říkáte na hradeckou porodnici? Rodíte tady poprvé nebo? Po druhé. Že jsme tady z Hradce, tak jsme neváhali. Po zkušenostech, tak jsme jeli sem. Ano, ano. Spokojení. A všichni jsou strašně ochotní a pomáhají. Takže jsem ráda.